taky milujete takový ty situace, když si někdo myslí, jak s váma ukrutně vyjebe, jenže neví, že vy máte tak trošku navrch a šance jsou spíš takový, že vy vyjebete s ním? No tak to si užijete tuhle tu epizodku, protože pokud mě můj miniaturní mozek neplete, tak právě tady by měla být ta past, o který jsme mluvili v předchozí části, takže vás tedy zdravím u nové části naší Let's Play na hru Crysis 2. A... tohle bude zajímavé. Skvěle řečeno, Hargreave, jdeme na to. Tak jsem zvědavý, jak mi teda totálně teďko... Oh. No tohle z toho mi mělo teďko rozškvařit všechny obvody a prakticky mě zabít. Tak se na to mrkneme, jak jsme na tom. No. There's a drainage grate to your left. Smash it out, take the pipes to the river. I'll unlock the maintenance door and send you Lockhart's location. To nebude potřeba, já už si toho kreténa najdu sám, toho, jak se jmenuje zmrdárda. Jo, se máme teďko běžet. Tady vlastně to tady prorazit a skočit do kanálu, protože oni to teď otevřou, ale já mám lepší možnost. Jeden granát, druhý granát. A teď budeme sledovat jejich napjatý reakce. No kdo by to byl čekal, že jo? No a my? Mezitím oni se půjdou samozřejmě podívat, kudy jsem mu určitě utekl a v tom... Ha! Přicházím na scénu a moje kudlička. Ty ještě žiješ? Ne, dobrý, jak mě blokovalo něco jiného, až jsem měl trošku schýzu, že jsem tam zakopnul o tvoje mrtvé tělo, příteli. Teda, ještě žijící tělo, mrtvý tam bylo, ale... Tak... Nebudeme se s tím už moc srát, protože munice mám dost, takže tamhle vidím snajpera, který se mi nelíbí. No, dobrý, to už je mnohem líp k obrazu mému. Tak, tady to trošku, oh jo, jasně, polautomatická brokovnice přijde ke slovu. Dobrý den, co to kurva bylo? Jak jsem ho mohl minout z takový vzdálenosti? No, občas jsem prostě tak blízko, že už to je až skoro moc jednoduchý, až to je složitý. Dává to smysl? Ne, to jsem já. Máte výzbroj jako nikdo, tak se kurva seberte a sejměte ho. Já nechci úplně tak jako podrejvat jeho autoritu, ale asi těžko mají takovou výzbroj, kterou mám já, protože přece jenom zbraně máme identický, nebo možná dokonce oni nafasovali i nějaký mnohem luxusnější kousky, který tam od nich pavlom čmajznu samozřejmě, mě vytrhnu ze jejich mrtvých těl, ale... Ale jde o to, že já mám nanoblek a to se počítá taky to tak trošku jako zbraň, přece jenom ve všech těch reklamních trailerech od EA, když měla Crysis 2 vít, tak tam vždycky bylo Be the Weapon a do toho byl ten epický soundtrack od Nine Inch Nails. I když tak si najdete song, jmenuje se Just Like You Imagined a ten je fakt vynikající, prostě Trent Reznor samozřejmě opět válí, takže... No tak! No tak to bylo dobrý, já mu nejdřív dám trošku jako mu zpřelámu krční obratle pomocí té pažby. Tadyhle z tomu to je úplně jakože kdesi u anusu. To jsou teda moresy. Do prdele! Aha, tam je retardek s granátometem, na toho jsem trošku zapomněl. No nic no. No jasně, jasně, tak počkej hochu. A dělej takhle trošku. Ohledně toho tvýho granátování, nejsem moc velký fanoušek, takže... Tak, 50 do ksichtu taky není moje oblíbená krátko chvíle. Vezmeme tady... Ty vole! Že vás se tady ale nasralo. No tak, mají tady automaty na preclíky a na kolu, samozřejmě píchu Ameriky, takže je jasný, že tady hnedka budou všichni na tom nadsocnutí. Co vy hoši? Oni mi tady nechali 50, to jsou takový hodňouši. To je takový problém, když oni mají tak skvělou výzbroj opevněný tady. Akorát se to pak, jak jsem říkal, trošku doháje, to neotočím, abych mohl sejmout toho retarda. No, v tom případě přichází tyhle ty možnosti. Ukaž se, seš ve špatným úhlu, ale ne, když tu zbraň držím já. Kde ještě furt jsou ty kreteň? Jo, tady dole jsem někoho nechal. Dobrý, vyřízeno. Ještě na minimapce je někde tamhle jeden ocas. Nic? Jo, tam. Odkud jsi to kurva vystřelil? Neříkej mi, že si teď budeme hrát na granátovou schovávanou, protože tu nemám rád. Leda, že bych já měl taky granátomet, to potom hraju samozřejmě. No, sereme na to, jdeme navštívit Lockharta. Měl by být přímo tady za těma dveřma, takže... Je čas na režim zbroje. No dobře. Já jsem ho chytnul pod krkem a vystříknul a z něj. Rajčatová šťáva, tak to už je fakt brutální. Předmět hodíte? Já bych řekl, že tohle je lidská bytost, ale stejně. Fuck you, Lockhart!
Co pak to má? Gaussová puška. Tak to mě poser na moje cecky, ukáž. No ne ne. Do prdele! Je to ona. Dámy a pánové, je to ona. Tentokrát už ji nemáme pouze v té její slabý podhlavňový verzi. Teď už to máme normálně v obrovskou tuhle tu Gaussovou krávu. Ukáž, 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 ukáž. Skvělý. Počkej, tady jsou všude barely, to by se mohlo... Wow, yeah, využít. Zabilo to někoho, nebo byli všichni moc daleko? A vy kurvy. Prostřelilo to oba dva naraz, doufám, že jo, protože by to mělo, vzhledem k tomu, že ty projektily mají dle samozřejmě té hry, ačkoliv to je fyzicky blbost, lítat skoro až rychlostí světla, tak který z vás dvou to koupil? No, minimálně jeden určitě, jo, protože ten zásahový křížek u téhle z té zbraně znamená jedno. Tvůj cíl je kurva mrtvej, protože tohle co nepřežije žádnej z těch obyčejných pět. To jsem si moc nezastřílel. A tady ještě náhradní. Jo, jasně, samozřejmě z těch klasických boxů nepůjde brát munice do téhle hračičky. To je trošku škoda, ale těch 8 nábojů stejně si ji nechám, protože když tak pak jenom někomu čmajznu nějakou jinačí zbraň a s tím si tady budeme s ní hrát. Tak, to jsme měli. Jo, haj, haj, mlátím raketometem, já jsem si říkal, co je to za švih a on je to tady ten nádherný ladnej. Ono většinou na těch bednách bejvá. Jakože přesunujte opatrně, protože tam je prostě vysoce explozivní materiál. Jenže tady... Děláš si prdel, ty vole! On si tam nastřílí granáty pod nohy a pak ještě čeká, že... Už se tím zabil? Ještě ne? Skoro už, jo? Už? Ty jsi vážně kretén, kamaráde. Dobrý. Oj, oj, oj. Ty jsi tady tyhle ty kreténi vzali. Doháje, doháje. Oh, počkej, já nechci tady střílet. Já si nebudu... Proč do toho kop? Jsem čekal trošku jinačí interakci, ale tyjo, ten raketomet je možná ještě lepší, když ho používám na blízko, než když s ním normálně střílím, protože ono je to úplně likviduje. To je v podstatě takovej úplnej ký, já jsem tady neandertálec v nanoobliku a chodím a mlátím své budoucí potenciální sexuální partnerky přes hlavu, jako to samozřejmě v každý učebnici dějepisu bývá. Vyobrazeno skvěle. My jsme teda spíš vždycky ty... Fotky těch neandertálců překreslovali, dělali jsme jim kytary a psali tam neandertálika, samozřejmě, klasika, to zná každý, ale... to nemění nic na tom, že to byla prdel jak svůj. Tak. Tady ještě jednu přes palicu. Ale to je dobrý, protože když ho bešnu normálně třeba tím Skarem, tak to chce mu dát dvakrát přes držku, pokud nemám režim zbroje puštěné. Já s tím jsem potom trošku těžkopádnější, protože nemůžu použít pak ten výkonový režim, ale... Ale s touhle s tou čupkou, to je trošku jináčí příběh, ha! To hajzlu, tak mám takový pocit, že jsem právě našel svou novou oblíbenou kratochvíli. Mlátit tady cokoliv, co se hejbe a střílí po mně, nebo se mě prostě snaží zabít, tak je mlátím tady tímhle s tím, což by normálně se z toho mělo střílet a mělo by to být extrémně výbušný, ale na to sere pes. Takže já je tady tím normálně přetáhnu a budu doufat, že mi ta raketa v té hlavní... Chytrý, chytrý. Nevybouchne přímo do ksichtu. To teď je to snad jednodušší, než kdybych po nich střílel, protože teď to vypadá, že nemám vůbec žádný problémy. Když to když normálně s tím střílím, tak mi docházejí náboje, oni střílejí do mě a... A kurva. Oni připravili ještě jednu tu EMP past? Check his vitals, would you? Then have him moved across to the skinning lab. We need to get him prepped as soon as possible. Time is very much against us. Hargreave, ty jedna děvko. Já jsem si říkal, proč ho vlastně jako vůbec posloucháme, protože ze začátku nás kontaktoval on, že nám ukáže něco, pak to jako fungovalo proti těm emzákům, jako ty naše super slimejšský obraný mechanismy, jak jsme vždycky vlezli dovnitř do toho kokonu, nebo no. Oh. A je. Oh, pozor, teďka přicházejí v aktivaci ty hlubokovrství protokoly, který jsme chtěli vlastně odskrinovat a... To byl prorok? Si takhle nahrál svůj ksicht do toho interfejsu, kdybych náhodou umíral, tak aby mě ještě takhle motivoval a... Jakože si nemám válet kurva šunky, tady jsem v armádě. Skvělý. Dobrá motivace. Just another grunt, I'm afraid. Prophet could have told us more. At least we have the nano gear intact. That's all that really matters. The rest I'll have to improvise once I'm in the suit.
Ne. Ah, my young friend. I had hoped to spare you consciousness here, but the nano gear is not proving cooperative. Ajajajajaj, bude operace bez anestetik. Teďka budou asi dělat nějaký... O ne. Ne. No to skalpel? Do prdele. Tohle přece není Outlast, že ne? Nebudou mi tedy řezat předkošky a podobně. Snad ne. Ten páprda se do toho obleku chce dostat. Oni mě z něj budou muset vyříznout, že jo? Jako to udělali třeba nomádovi. Oh. Jo, mě zase mrzí, že seš zasranej z kurvy syn a budu tě muset odprásknout, pokud tě najdu, ale to není nic osobního. A simple soldier will not suffice you. I don't understand what's going on. You're in, Prophet. Your suits learnt the Seth's nano systems. You've got to go back. You're our best hope. You twisted motherfucker! You knew! You knew the suits were symbiotic. You knew what they do to my men. You turned them into dead men walking! I turned them into post-human warriors. You're a soldier. Think of it as necessary sacrifice. You lied to us! Perhaps I was economical with the truth, yes. But what choice did I have? What choice do you have now? The Seth are coming, Prophet. Soon. You think we'll defeat them with ordinary human soldiers? This is no war ordinary humans can win. This is the future. Death's an inconvenience now. Nothing more. We are all dead men walking. The suit's rejecting the rift! It's overloading! Stop him. Kill him if you have to, but don't damage the nano gear. Headshots only. Your headshots only, huh? Let's try, Tin Man. Now say goodnight. Tara, no. Tara, listen to me. It's okay, you're safe. I'm CIA. Special Operations Group. Recruited out of the SEALs 3 years ago. I'm the one who ordered your squad to bring Prophet and Gould out, yeah. Screwed now, of course. Že se to moc nepovedlo, slečna? No, jsem naživu. Zmrdi jsou mrtví a jediný, kdo nám teďko zbývá, je pan Hargreave a potom samozřejmě ta skurvená invaze, ale dokud jsem naživu, tak jsem šťastný. The man is insane. He thinks he's the only competent human being on the planet. Jo, všimnul jsem si, že je to tak trošku egoista, perfekcionalista, že má vysoký mínění o sobě. He's been working on it ever since. Počkej. 3 years ago he was the puppet master behind the mess at Ling Shan. Před 100 lety, kolikže tomu chlápkovi do prdele je? Jo, zjistíme, co ví, a taky zjistíme, jak se udržel 100 let na nohou, protože No one gets in to see him face to face. Believe me, I've tried. You're gonna have to break him. No, já bych tak trošku čekal, že když už po mně všichni stříleli, celý New York je pod invazí, takže asi nepřijdu, nezaklepu a nepromluvím si s jeho komorníkem, jestli bych si nemohl zjednat audienci. We fly him out, we take him someplace, we can make him talk. I'll stay on comms and keep you posted. Now go! A do prdele, no tak jo, no tak tohle to ještě vezmu, zase mi někdo rozkazuje, ale... Tentokrát je to člověk, který mi teďko zachránil prdel, takže to se dá, to se ještě dá zkousnout. Tak zpátky na moje upgradey. A já mám jenom skarab teďko? Ty svině mi ukradli. Ne, nikdo tady není, ničeho sis nevšiml. Hele, detektory kovu. Tím abych nechtěl projít, protože to bude extrémně pípat, že jo, chlape? Tak, co tu máme za hračky? Když už jsme tady, tak se zrovna vyzbrojíme. Viděl jsem tady někde skarab? Ne, Grendel. Sorry. Co to tady pode mnou leží? Jo, Grendel, ty vole, ale Grendel, ten mám rád, to protože vypadá tak krásně futu mini brokovnice. Well, would you look at that? No, tak to musíme vyzkoušet, ukáž. Ukáž. No,
Hele, do prdele! Mám zrovna jenom 4 náboje a já je minu, do prdele. To nebylo špatný, to bylo ramínko, to ještě přežije, že jo? No, teď už ne, ale... I tak, dobrý pokus, vojáku. Jo, nacpeme tam další hezky po jednom, old school styl, ty vole, ale takhle ten Grendel vypadá fakt jakože extrémně, co je jak taková menší bazuka, no, když to takhle tady sebou táhnu, ty broky, kdyby to jako byla brokovnice, kdyby to nebylo jenom podhlavňový, tak bych se bál, že s tím budu normálně trhat je kurva na kusy, ale je to dobrý. No, tak to vypadá, že Hargreave je tak posedlej tím oblekem, že ani už mě samotnýmu nevěřil, že mu ho doručím, tak se o to chtěl postarat sám, tím, že mě tady rozřízne. Mimochodem, a pokud jste neviděli moji Let's Play sérii na Crysis 3, tak bych to doporučoval samozřejmě napravit, protože jsem ji natáčel dřív, než teďko natáčím tu dvojku logicky, ale mluvil jsem o tom, že vlastně tímhle s tím samým způsobem vyřízli oni z obleků Nomáda a možná ještě někoho dalšího. Psyka ne, Psycho je v Crysis 3, ale Nomáda takhle vyřízli. Vlastně, protože spousta lidí se ptalo, co se vlastně stalo s Nomádem, co se stalo s tím bastardem, za kterého jsme hráli v prvním díle, vlastně s chlápkem, se kterým jsem se docela dost zžil, protože dokonce i mluvil v prvním díle, což u stříleček se zrovna moc často nevidí. Nebo spíš neslyší, by se asi slušilo říct, ty vole, to je hezký obrně, tu jsme přímo asi v tom jeho sídlečku, když vidím tu výzdobu, nebo minimálně někde blízko. Ale... Abych dokončil myšlenku, zatímco tady jenom tady skurvím pár... Ty vole, ten Grendel má ráže jak prdel, to je vážně... To je labuž, jo, tohle. To vypadalo, kdyby to narazil do toho sloupu a udělal si menší otřes mozku. Tak, 50 tady nebudete potřebovat, kluci, to je trošku zbytečný. Ale oni vlastně vyřízli toho Nomáda. To není to... Děláš si kozy? To je nanosujte jednička! No musí bejt! Vypadá úplně přesně jako z prvního dílu, no tak v tomhle snad jsme se proháněli, ty vole. No jo, ten je ještě hubenej, ten není tak obézní jako ten, ve kterým jsem já, nemá takovýhle ty žlutý věcičky, trošku ty stylizace, tady je druhý, no to jo, že jich mají. A teď vlastně v prvním díle je měli potom i ty Korejci, takže to není zase tak překvapivý, tady třetí. Ty to tady úplně pakujou, kdyby sem vtrhli nějaký ty americké jednotky, tak už bychom měli hnedka 3 plecháče, ještě spolu se mnou a měli bychom větší šance na evakuaci. Kdo to zase kurva? Hej! No, vidíš to. Ale abych ještě dokončil myšlenku, ještě jako úplně na konci, pak už samozřejmě zase přijdu zpátky moje rádoby vtipný hlášky, ale teď jenom bych chtěl ještě říct, že vlastně teda Nomád to nepřežil, tohle vyndávání z obleku, to znamená, že potom vlastně v Crysis 3 má, jak se jmenuje, no zkrátka ten Alcatraz, za kterýho teď hrajem, tak v Crysis 3 potom jakože se do něj nahraje ten prorok, tak potom má i ty psí známky na tom luku, kde je právě Jester, Nomád a ještě ten jeden, který už si nepamatuju, jak se jmenuje, ty prostě, který umřeli v prvním díle Crysis a Nomáda potom vlastně vytáhli z toho obleku a on to nepřežil, ten šok. A to je asi tak všechno. No ale ne. Tak teď konečně bude to velký odhalení s panem Hargreavem. Najednou dostal takový epický hlas, všimněte si toho. Ty krávo, co to sakré. Tak se podíváme na člověka, který žije už víc jak 100 let. No, už vidím ty přístroje, tak mi jasný. Jump of the pulse, the cram of the fight or flight chemicals into the belly. So sweet while it lasts. But it's been very long since I felt any of it. Oh. A century or more since my pleasures were anything but cerebral. I took the path Karl Rasch refused, the cold road to immortality. Mm-hmm. I'd hoped to wear Prophet's suit myself, take on the weapons he bought us, wear his armor, enter the labyrinth and confront the Minotaur. But now, you will have to finish what Prophet began. Get out of there, Alcatraz. No, wait. There is a final piece of the puzzle you need, there on the desk. Take the syringe. Mmm.
Brát si střígačku injekční a bodnoucí přímo do žil není asi úplně skvělý nápad od člověka, který mě... ano pane! Hezký narkotika. No, nemám zrovna jiný výběr, protože tady pan obrovský ksicht přes celou obrazovku mi asi nedá jinou možnost. A skript ve hře taky ne, takže... To jsem zvědavý, co to... No jasně, selhání, a je to tady. No nebo, že by ne? A hele, tohle to si pamatuju. To je nepříjemně známý. Tohle to jak by jsme. No tak to potěž prdel. To se jako... Já myslel, že byl na tom ostrově z prvního dílu, ale... You think I'm based in this cesspit city because I like it here? You were waiting for them. Why didn't you warn someone? Warn whom? Humanity at large? Look what you've done, old man! They're here, you... That's right, Nathan. The owners are back. Waking the systems, firing up the boiler, back to spring clean the old family residence. And not much liking what they found festering behind the fridge. Can you blame them, really? Ah, the angels of death at last. My escort back to human frame. Well, took you long enough. To si děláš, prdel. To si dělá... Jako tady, vypadá to, že tady starýmu páprdovi trošku úplně totálně hráblo, no ale... Já jsem si zapomněl vzít tu namakanou zbraň, co byla tam vpravo, že jo? Já jsem by debílek, nebo nejde to tady ještě někdy otevřít? Asi něco. Suvenír! Tak to samozřejmě vykompenzuje to, že tam byl, nevím, nějaký asi prototyp něčeho, nějaký zbraně, možná, že to byla jenom mikrovlnka, nevím, co to tam bylo přesně za zbraň, ale trošku jsem pozapomněl v tom, jak jsem tady se rozpovídal, nebo respektive rozposlouchal taky zároveň, tak jsem zapomněl, že jsem jich vlastně chtěl vzít a mrknout se, co to vlastně mi tam dali za kumštyk, no co se dá dělat. Budeme muset zůstat u svého Grendlu. This is Jacob Hargreave to all cell personnel. Commander Lockhart is dead. I will be joining him shortly, and the Prism facility is wired to explosively self-destruct. Subject Prophet is now your only hope of turning back the alien invasion. You will therefore discontinue hostilities and afford him every assistance you can as you evacuate this island. No, tak to je od Hargreeva teďko docela hezký. All Prism facilities will explosively self-seal in 10 minutes. Your employee duties are terminated. Please exit via the indicated channels. No, tak předtím to bylo trošku nehezký, když se mě snažil rozříznout a vytáhnout, ale když viděl, že to prostě touhle s tou cestou nepůjde, tak teď zase najednou mě podporuje. Well, stařík to má vážně už trošku přeházený. Oh yeah. Tak teď se odsud budeme muset dostat předtím, než to tady udělá jedno velký peekaboo. No, to nebude zase tak velký problém, protože vypadá to, že jediný, kdo tady proti nám jsou teďko jelimáni tady, růžový, protože seláci by teďko měli být se mnou, že jo, kluci? Jo, teď do nich ani už nemůžu střílet, už jim nemůžu způsobit žádnou újmu a oni mě jak by jsme. Tak jo, to se dá.
aspoň na chvíli, na posledních pár momentech si užijeme svoje vzájemný krátkotrvající příměří, ale tak dobře. Jinak ještě mě tak napadlo, že pokud vás pokaždý zajímá, proč je tak populární, že ty hlavní postavy v těch střílečkách nemluví někdy. Jako třeba, nemyslím jenom Gordona Freemana, u něj to bylo jako takový trošku jináčí důvod, nebo jináčí jakože styl, ale mluvím o tom, když prostě hrajete něco ve stylu Battlefieldu a podobně a ty hlavní postavy tam nemluví, jenom všichni na vás něco melou a podobně. Tak je to kvůli tomu, údajně teda, jako samozřejmě já nejsem žádný marketingový a sociální expert, ale vývojáři a vůbec celkové experti na tohleto, na ten zážitek herní, tak ty mluví o tom, že když ta postava jakoby nemluví, tak se víc vy můžete jakoby do ní vžít. To znamená, že když teďko tady za nás, jakoby když Alcatraz prostě nemluví, tak si všichni můžou představit, že to jsem já v tom obleku, ty vole, podívejte se na mě, já jsem tak namakaný a vůbec v tom nevypadám tlustě, vypadám prostě majestátně. A vlastně v podstatě si jakoby můžete ty věci, které by on řekl, doplnit vy sami. Je to, nevím, k čemu bych to přirovnal, snad možná jedině k tomu, když vždycky v pornu hraje nějaký hnusný chlápek, tak je to kvůli tomu, abyste se mohli asociovat s tím humusákem, který tam vždycky pojíždí a zpracovává nějakou krasotinku, abyste se jako víc mohli vžít, že jo, a líp si u toho pohonit, takže asi s tím bych to srovnal, no, takže to, jako abyste jenom tak věděli, proč se tadyhle to děje, jak v tom pornu taky. V těch střílečkách, to je to podstatný samozřejmě, ale tak sorry, jestli jsem vám teďko zrujnoval všechny vaše představy, ale je to tak. Tyjo, hnedka vedle barelu, hezká příležitost, teda kdyby u mě ještě samozřejmě někdo stál. Tak jak jsme na tom, už to vypadá, že to je... Co to kurva bylo? To byly to... Aha, tyjo, tady je tenhle haj zase zbrojí, tak to je trošku problém. Počkej! Já si připadám, jak kdybych byl to hnedka v druhém Terminátorovi a likvidoval tady té tisícovku, jak do nějaký Arný ládoval ty broky, ono to s ním házelo a kurva. Ale nakonec to... Už je tady zase tenhle velký odsos. No, tak musíme taky dostat pořádnou finální ofenzívu, že jo, to je jasný. Kolik to vydržel minule těch zásobníků z Grendla? Myslím, že za stolik ne, protože tahle ta mrcha je fakt velká ráže. Moment. Podívám takhle strategicky. Já už nemám masku. By mohl jít docela rychle dolů. To už šel? Ne, ještě ne. Asi myslím. Tak jo, pardon. Měl jsem teďko trošku jakože bublinkový nápoj, takže to možná teďko za mě bude líst během. Ono to je potom trošku těžký, když neustále mluvíte a potom to najednou vyleze, tak to už se nedá ubránit, bohužel. Ale tak aspoň je to hovácký, že jo, ne, že ne. No tak! Rád, ještě že mám tý munice dost. Je tady někde něco, co bych si mohl napakovat? Kam bych si mohl... No, tady dole. Jsem to minul. Tak, to máme něco do kapsičky pro jeníčka. Rád. Víš co, ty zmrde, zkusíme tu gausovku, jestli mu to trošku vytmaví úsměv. Úsměv! Řekni sír, ty svině. Šlo to? No. Vleje nám tady koktejl, takže to vypadá, že jo, to si snipenu tamhle tu svině. Jo, ta gausovka žere, ta jede. Tak, tu jsme měli. Nikdy neblafuje, jo? A co bylo to? Nikdy tě nezradím, si naše jediná naděje. A o 5 minut později jsem už hnedka byl na operačním stole a už mě řezali razory a skalpely a už to se mnou nevypadalo moc dobře, kdyby se neobjevila na poslední chvíli Tara a neukázalo se, že je to zase CIA, super secret bullshit. Takže ohledně toho blafování, ale to, že to tady vyhodí celý do luftu, tak to máš pravdu, to ti věřím, že toho je moc dobře schopný. Ha! Bude tady ještě někdo? Sela? Aha. Pojď tady trošku takhle doleva, já tě potřebuji říznout ze zadu. Hodnej kluk, teď jenom následovat a řezat! Tak, jak jsme na tom tady dole? Hele, kluk tady má 50, to se bude hodit, protože to nejpadá, že bys ní dělal moc dobrou práci. Uhni, vole. Jste moje doména. No. Proč tady nemám ten červený zaměřovač? To nám vypli systémy, nebo to tady nefunguje? Co se to jako kurva děje? Aj to už mě ale serete, kluci. Mě fakt serete. Duhaj, potřebuji zbroj. Pojď. Tak. A jdeme na zmrdobraní. Zmrdobraní je můj oblíbený event z celého roku. A spočívá v tom, že prostě
vždycky v jednom partu se totálně naseru a jdu pokosit. No tak, hoši, ale jdu pokosit všechny děvky, které tady se mnou mají nějaký problém. No a říká se tomu zmrdobraní, protože tady beru všechny zmrdy spolu s sebou do hrobu. Tady jsme měli, ten se tam ještě zagranátuje, to je vážně kokot. Tamhle se mi nechce s tím skákat, s tím těžkým kulometem navíc, když možná... Já jsem ho trefil? Well, yeah! Tak, to bychom měli zmrdobraní kompletní, kamže to máme... Kam mám kurva běžet, někam tady nahoru se asi vyprcat, že jo? Jo, vypadá to, že jo. Akorát, že nevím, kudy přesně to vezmu. Ty si dávej pozor s tím granátometem, protože vy kurva jste s tím trošku nebezpečný hošani. Si tím způsobíte větší újmu, než kterou způsobíte jim, takže... Soutřu se asi semhle ven, že jo? Je tady někde... Bačkej, oni tady měli tu garáž, nepojde to projít? Asi myslím. Whee! Tak. Taktický možnosti. Ty vole, ale tohle to je teda už vážně zase... Jsme se vrátili zpátky do té úplný války, jak to tak vypadá, protože ty to tady solej vážně nekompromisní. Mám plný náboje, to se tady roztomilí. Tak, tamhle se to zase řeže, ty granáty, jak tam vždycky lítají. Oni v podstatě bez těch granátů by toho nic moc neudělali, ale když mají ty výbušný zmrdy. Tak, pozor, pozor. Co to bylo? Tak já myslím, že bude tichý zabití a on do něj. Alcatrazi, ty vole, ty to vedeš. Tomu se říká přehnaný sebevědomí, on si myslí, že to prostě bude stačit ten bash, no a potom nestačí a hej. Proč jsou najednou takový divně zčernalý? Ne, že bych chtěl být rasist, ale... Dva velký naraz! Fuck this shit. Není dobrý. Teda, je to samozřejmě dobrá příležitost pro mě a taky použít poprvý v Crysis 2 tak trošku ve větší formě granáty, protože já normálně na ně fakt nejsem, ale když už je tady mám, tak to tam všechno vyházím. To ale že ho to skurvilo dobře. Tak, slimáku, je to přelejt na majestátně, to je moc hezký. Zde vidíme velkého smrda in his natural habitat. No! To bylo hezký. Ta gausovka je teda vážně pěkně silná. Skoro až přehnaně. Teď ono po nich ani toho moc nezůstane, ono ty vole, ono je to úplně totálně rozjebe na molekulární úroveň. Je super. Tak, tamhle prostříme zmrda skrz. Pojď sem, vole, nemají oni náhodou taky? Nebo čím to po mně střílej? Mají ty svoje paprskomety, nebo co to kurva mají, ale... Ono možná jsou černý kvůli tomu, že se nedočetli úplně textury, to se občas stává, to i v některých jiných hrách občas prostě lidi z černaj, nebo nejenom lidi, ale i jemzáci, no. Je to možná jakože trošku pro někoho ofenzivní, že najednou tady proti nás napadli černý, ale oni předtím byli jiný, oni předtím byli růžový, takže to je v pohodě. Výtah u mostu. Jo, teďko bude ta části mostem, ta je superová. Protože, samozřejmě, pokud mě opět můj miniaturní mozeček neklame, nevyjebává se jenom jako, že to je dost možný, tak... Hargreeve, neříkal si, že za chvíli... Jo, počkej. Hezký. I think I've had quite enough of afterlives as it is. This one has been pretty purgatory. Almost 50 years floating in super cool jelly like some medical specimen. Thoughts creeping like rats through the cramped silicon corridors. To chápu, to musí stát na hovno. Trapped behind video screens and camera systems. Never sleeping. Never resting, never ceasing to think about the world you no longer belong to. The bridge ain't safe, man! Oh, if this is a taste of the afterlife, I think simple oblivion will do nicely. No, v tomhle z tom ohledu Hargreeva celkem chápu samozřejmě, protože... Byla tam mikrovlnka! Mikrovlnka! Pojď k taťkovi, dlouho jsme se neviděli. Furt žádný upgrade, já myslím, že na ní jde dát aspoň laser, nebo red dot, myslím. Já se nesnažím tady jako úmyslně ztrácet čas. Co? Jo, dobrý, funguje normálně, jak jsem si říkal. Tak, jdeme tady vymáčknout pár mimozemských jebáků, samozřejmě, protože jako můj salon krásy, Alcatrazův salonek krásy, tady to je jeho speciální, to je ta mimozemská mikrovlnská kůra, protože tady s pomocí mikrovlnky odsajeme všechny tuky. To je v podstatě taková liposukce tady, jak to tak vypadá. No, vidě. Ale ta zbraň, to vážně, tohle to není jako nic, co bych kdy v jakýkoliv střílečce viděl, protože tohle není ani paprskomet, tohle je prostě, že tam letí nějaký jakýsi pochybný prout a vycucává to, nebo respektive nafukuje to svoje enemákit
Myslím, že něco podobného jsem už někdy viděl, takovou zbraň, která nafoukne vlastně, nafoukne vaše nepřátele a potom je stačí jenom hezky píchnout. O, je, s tím to bude horší. No ale taky se dá usmažit, chce to jenom pořádnou koncentrovanou palbu. No! Fojky! Jestli v obrovský jebáci za to vážně, kolik mám bez těch nanokatalyzátorů už? 40 tisíc! To vážně moc nedomysleli, to je pravda s těma nanokatalyzátorama, tady jsou všichni lidi, kteří se pohřešujou. Smutné, smutné. Myslím, že tam jsou někde i fotky vývojářů, že si je tam přidali, aby to bylo jakože vtipné. Což je docela originální nápad, nebo ne zas tak originální, ale je to hezké, je to od nich hezké, že tady jsou. Jinak když už ten Hargreef mluvil o očistci, tak doufám, že jste aspoň četli. Už zase pokuta za rychlost, já jsem takový rebel. Doufám, že jste aspoň četli teda božskou komedii od Danteho Alighieriho. Protože to je jedna z mých oblíbených knih. Normálně teda fakt moc nejsem na takovou. A je to tady. Kurva. Kuráci mý nový celácký přátelé, protože to vypadá, že... Ty vole, to jsou sprinty. To už ani neovládám já, přiznávám se. Jo, to musím... Ty vole, ještě jsem si... A tohle není dobrý. Kdo to? No, Hargreeve. Svůj posmrtný život si sklidně mohl skoncovat, ale... Mohl si to udělat prosím sám, protože takhle to docela sere... O, do prdele! Všechny ostatní. O bože. A pozor. Tohle je docela důležitý, protože vlastně tohle syntetizujeme někde od začátku. Konečně jsme na 100%, už máme všechny protokoly, aby náš kondom začal fungovat. Jo, my jsme potřebovali ten skurvený, no teď jo, on... Ukáž. Ohu. Takže ty červený, jo. No bingo. Tak teďko ty mimozemský spory. Ec. Procházka do parku, no jo, a bude to tady. Yay, over here! Já jsem slyšel, jak se o mě bavíš, ty jedna z ženská. Oh. Pozor, tamhle za váma je... Počkej, proč tady oni jen tak jako stojí? Oni už čekají na to, aby nás přepadli a my je pak budeme kosit, že jo? Ne, oni teďko utečou všichni, ten buzíci. No, každopádně teďko by měly být poslední dvě mise do konce hry, takže si je necháme až na samozřejmě finální part, aby jsme to ještě tak měli, abych to teďko nejel na... setrvačnost, nicméně jako vždycky tedy. Díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu, opravdu to pro mě moc znamená, pokud hodíte palec nahoru, dáte odběr, pokud ještě nemáte, nebo sdílnete toto video a podobně. Vpravo nahoře jako vždycky máte tlačítko Crysis 2 Playlist, kde najdete všechny díly této série a v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kam občas píšu opravdu nepěkné statusy, který jsou lehce prasácký, vtipný a tak vůbec z mýho života a podobně, takže by se vám to mohlo zalíbit. Nicméně teda opravdu díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a příští část Crysis 2 už teda bude úplně finální a jo, to je asi tak všechno, co bych chtěl říct, takže doufám, že se vám video líbilo a někdy zase, nazdar!